Čus lidi, já vás tady vítám u dnešního videa. Chtěl bych vám poděkovat za ty odběry, lajky, komentáře, kromě mami LP, který mě hejtuje, ale to vás nezajímá. A hlavně u 120 zhlédnutí u Minecraft filmu. A natočil jsem pokračování a to má zatím menší taky úspěch a možná je bude do třetice díl. Budem pokračovat do té doby, než tam nenasázíte 10 aspoň lajků. Jinak budu točit videa, prostě. No, to je jedno. A dneska natočím ještě nějaký video možná. A fakt vám děkuji za ty zhlédnutí, lajky, komentáře, odběry. Hlavně dejte u tohoto videa like, odběr, komentář a čus se do dalšího videa.